No co je? Promiňte, já nechtěl. Nováček. Co pak si zač? To nepoznáš? Jsem květináč. Já myslel, že jsi rádio. Tamhle ti patří k tobě. Jo, taková drzost. Chybí jim špetka úcty. Komu? No ale šéfům naší firmy. Co pak vám provedli? To bylo tak. Naší firmě na květináče se moc nedařilo. Pořád se snažili přijít s něčím novým, rozumíš? Nový tvary, nový funkce a tak. Já jsem byl poslední model. Mám 26 různých vylepšení. Třeba automatické odesílání SMSky, když potřebuju zalít. Čekal bych, že budu bestseller. Ale zákazníci? Nic. Nechápal jsem, co by tak od květináče ještě mohli chtít. A pak to přišlo. Spolupráce s designérem. Spolupráce s Dresingérem? Sakryš. To zní divně. Že jo, taky mi to nebylo úplně jasný. Ale brzo jsem pochopil. CheckTrade teď podnikatelům nabízí docela zajímavé věci. Říkají tomu design pro konkurenceschopnost. Připravili adresář designérů. Prostě velký seznam designérů, se kterými můžou podnikatelé spolupracovat. Vybereš si, který ti sedí, zavoláš mu, dáš vidět CheckTradeu a jedeš. A kam? Jako jsem na skládku? Ne, tomu se dostanu. Ale prostě začneš spolupracovat s designérem. A ještě na to dostaneš peníze. Fia, oni to platí. No jo. A k čemu to je? Designer to je člověk, co ti pomůže navrhnout takový tvar, aby se líbil a zároveň dobře fungoval. Navrhne taky třeba změny ve výrobním procesu, aby byl rychlej, kvalitní a levnej. Prostě efektivní. Dořeší i způsob, jak věc dobře zabalit, transportovat, jak to vystavit v obchodě. A tak, celý to je prostě dobrý design. Takže šéfové si vybrali designérku. Ta přišla a začala pro ně vymýšlet nový design květináčů. Z několika návrhů si pak jeden vybrali a šlo to rovnou do výroby. No a pak? No pak už to šlo strašně rychle. Stáhli nás staré designy z obchodů, nalezli plný regály nových a lidi se mohli přerazit. A to nebylo všechno. Díky tomu programu pak dostávali design newslettery, pořádali si školení a kurzy. Vyjeli si na veletrh a tu máš. Začali exportovat do všech koutů jedna báseň. To je paráda, ne? No, jak proko. Nevděčníci. Normálně nás vyhodili. No jo, klasika. Jak to klasika? Co se vlastně stalo tobě? Vypadáš jako fajn holicí stroje? Ale já nejsem holící strojek. Jsem škrabka na brambory s televizním ovladačem. A?